No vidíš, čověče. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro. Vítám vás u dalšího videa, který točíme ve spolupráci se ZIPem. A jak můžete vidět, tak dneska jdeme do tetovacího salonu Lucky Hazard. Takže asi tušíte, co se bude dít. Ahoj. Čus, Rafane. Čau, Pedro. Jdem na to. Jasně, pojď dál. Tohle je naše rock'n'rollový království, Lucky Hazard. Čau. Ty krása, tady ten jukebox je hustý. No, ten hraje normálně. No jasně, to funguje. Máme rádi rock'n'roll, takže všechno tomu se snažíme. To máme podobný. Způsobí. Jo? To máme podobný. Je tvůj život taky rock'n'roll? No, od té doby, co mám dvě děti, tak úplně ne, ale jasně, třeba jasně. Někdy býval možná. Wow. Hele, klidně se posaď. Že tady to proběhne, jo? No jasně, jasně. A to jsi kreslil ty, tohle? Hele, to jsou takový designy, který buď jsem kreslil, nebo mám nazbíraný různě ze světa, protože uznávám vlastně old school, což je starý tradiční tetování, mm-hmm. Tak to jsou takový mistři, který tetovali už prostě před 50 lety. Jako. Líbí se mi to tu. Posaď se. To je terapeutické lehátko, takový víš, jak je vždycky jako, třeba jsi u psychologa, bavíš se s ním. Jo, takhle, tak. Akorát tahle sedačka má takovou historii, že to je od Roberta Rosenberga. Ne. No, fakt. I tohle? Celý ten takže ne, takže jako nevstanu. Ne? Ono se na to jenom fotilo, říkal Robert. No. Takže tady vždycky s těma lidma, víš, tak jako posedím a bavíme se o tom tetování, aby se navázala nějaká, uh-huh. Nějaká taková jako pohoda. No. Uh-huh. Takže se dneska budeme bavit o mém tetování. Návrhu pro mě. Jak to vůbec máš, tetování? Já žádný nemám zatím. Hmm. Žádný nemám, ale chtěl bych hrozně tetování. Ale jsem takový hrozně jako nerozhodný, hrozně se toho bojím. Jako bojíš se bolesti? Ne, já se bojím toho, že si nechám něco vytetovat a za půl roku se mi to nebude líbit. Hmm. To z toho mám jako fakt úplně největší strach. To by mělo být prostě tvoje tetování. Na 100% prostě ty musíš mít naprosto obahájený, proč to máš. Protože v tu chvíli se o tom tak přesvědčený. Hele, já mám na sobě třeba obrázky, které mi tetovali děti. Jako jo. Jasně. A vlastně je to, když třeba jdu do bazénu, lidi na mě koukají, jako co to je za kreténa. Ale prostě. Tohle je pro mě nejvíc. Uh-huh. A to když by někdo přišel a řekl, jestli to nesundáš, tak já nevím, prostě nebudeš tamhle moc pracovat, nebo to řeknu, ty bláho, tohle je pro mě nejvíc. A to není špatný, ale že si nechat něco vydatovat od dětí, no to jasně. Je stejná. Víš, to je prostě věc, která je pro tebe úplně to nejvíc. Jo, jako, jo. A vlastně ti pak je úplně uprdele, co si kdo myslí. Uh-huh. To je prostě takový, že ty se musíš fakt jednou probudit. A cítit, že to tetování potřebuješ k tomu životu, jako, že mm-hmm. prostě ho musíš mít, že to je součást. Mně se jako hrozně líbí ta myšlenka toho, že jako tě to potetovali ty děti, to mě přijde fakt super. Mm. To určitě někdy budu mít. Ano. Víš co, teď ta tvoje kůže je vlastně tvoje kniha, teď se zatím nepopsaný list, jo? Takže okay. Můžeš rozepsat, hele, jako... Tak ho jdem popsat. Bibli celou. Tak ho jdem popsat. Takže by to mělo být něco, co pro mě má prostě význam. No, tam vždycky jakoby záleží na tom třeba i o jakém místě uvažuješ. Jak to bude veliký, vždycky by to mělo s tím tělem nějak korespondovat, zvýraznit třeba křivky prostě jako těla, jo, a vlastně tohle by mělo navazovat. My když tady uvažujeme o nějaké jako menší věci, tak by tam mělo vycházet nějak, jako co je pro tebe důležitý, jako, což mně přijde, že jsi takový srdcař, jako docela. Hmm. Jsem viděl, že jsi dělal u záchranky. Jo, to jsem dělal, no. Ty, to je hustý, to víš, jak to, že to víš. No, tak jako děti mi řekli, koukni se na YouTube videa nějaký. Dělal, ale jenom chvilku teda. Ale dělal, no. Hmm. Jako reálně je pro mě hrozně důležitá muzika, že prostě já vím, že když jsem třeba teď jsem byl, já nevím, 10 dní na dovolený a tam jsem si prostě nepouštěl hudbu a vím, že jsem měl úplný absťák. Já jsem prostě zvyklý poslouchat hudbu a poslouchat ji často a mám ji rád a ji rád dělám v rámci možností, i když teď fakt jako hodně mám. A prostě hudba je podle mě, pro mě jako, když to vezmu z takových těch jako klasických normálních věcí, tak je pro mě jako strašně důležitá. Tak nevím, jestli by se to nemělo trošku jako týkat i tohodle, no. A ty hraješ na jaký nástroj? No? Malinko hraju na kytaru. To je asi nástroj, na který umím nejlíp, pak trošku teda zpívám, jenom tak jako drobně. To nevím, jestli jsi viděl klip teda jo, na Celine Dion, podle mě jako jsi velký fanoušek, tak tě typu Celine Dion. Dion. Mně by se jako, to by nejvíc jako líbilo, protože to má být něco menšího, kdyby vlastně ta dominanta bylo nějaký prostě jako klasický oldschoolový srdce, jo? Že by vlastně tam byl nějaký vlastně ten ta hlavní věc a z toho by to pak všechno vycházelo. Mně by se hrozně líbilo, protože si myslím, že i v tvém životě nejvíc je, prostě máš dvě děti, které vlastně tě zasáhly jak šíp, jo, takže vlastně třeba udělat prostě opravdu skrz to srdce takhle dva šípy, který jako... Já jsem na tohle hrozný, já jsem na tohle fakt strašný, já nedokážu vlastně říct, co chci a ani vlastně nedokážu říct, co nechci, já vlastně nevím, co chci. To je prostě celý já prostě jsem strašně nerozhodný, já fakt nevím.
Já jenom vím, že by se to mělo nějakým způsobem týkat hudby. Určitě, když tam bude něco, nějaký ten odkaz na ty děti, to je super, to se mi jako líbí, to bych chtěl. To bych 100% chtěl, protože pak to zase dostane ten význam úplně jako jiný. Ono jde o to, že jak vlastně ten obrázek má být fakt takový jako malej a výrazný, tak to opravdu musí být fakt takový jako jednoduchý a viditelný vlastně hned, co tam je. Že samozřejmě čím se to zvětšuje, tím můžeš dělat prostě detaily, že vevnitř můžeš udělat úplně portréty a fakt jako různý věci, jo. Zas na druhou stranu si myslím, že možná něco z toho YouTube by tam mohlo být, nějaký ten odkaz ještě. No, co jakoby je takový jako ten YouTube? Já jich tam dal ten button, takový ten play, takový to tlačítko jako play, vlastně takový ten trojúhelník. Jasně, jasně. No vidíš to, ty vaďo, ale tak tohle, to já bych tam nikdy jako neto, no. Ten plamen by tam jako mohl být, to je takový. Plamen je hustý, ale bych tam dal určitě. Plamen je tam. Šípy, no ale koukej, jako to úplně vidí z toho, no. Mezitím můžeme přemýšlet, kam to uděláme, tak já nevím. Kam to uděláme? Přemýšlel jsi? Nepřemýšlel. Kam myslíš? No, oholíme prdel. Tak jo, asi, tak jdem na to. OK. Hele, já teď potřebuji asi 10 minutek, okay. Aby se to nějak udělal. Tak se zatím můžeš třeba podívat po krámě, nebo víš co, můžeš poprosit o něco. Mm-hmm. Vyfotíš se s dětma mýma, oni fotí selfie s tebou, to je samý Pedro. Jako ty to zatím přichystáš všechno a to, jo? A já si jdu fotit. Tak jo, okay. Můžu mít radost. Díky. Dáš, no. To v pohodě. Co by na to řekla žena, ty vole, dva porody, ty vole, ty tady kňouráš, ty vole. Vidíš, čověče. Jo, ty žiži. Jo, to je pomerančenom. Ne, lidi, samozřejmě si děláme srandu. Já ještě nejsem úplně rozhodnutý pro to nechat se tetovat, takže to tady zatím zkouším jenom na pomeranč. Ale aby tady ten super cool motiv nezůstal jenom na tom pomeranči, tak máme speciálně domluvený s americkou centrálou Zippo, že se nechá vyrobit speciální sada tady těch zapalovačů s tímhletím motivem. Takže na to se hrozně moc těším. A teď už ale dost o tom motivu a pojďme se bavit o tobě. Jak ty jsi vlastně dostal k tetování? Ale k tetování, no, já od malička jsem si po sobě kreslil, já jsem byl takový ten týpek, který prostě musel na té kůži něco mít. Jako. Uh-huh. A kdy jsi měl první tetování, od kdy? Ale já jsem byl takový ten, ať jsem byl vždycky takový rebel, tak jsem prostě respektoval 18, co naši řekli, hele, do 18, takže hned první den jsem šel na tetování, nechal jsem si udělat tady toho dráčka. V 18. V 18, no a můžu ti říct, že jsem přišel domů a táta mi hned nafackoval mezi dveřma. Jo. Takže prostě to je kriminálník a co tady budu dělat a že jsem prděli teda totálně. Myslím si, že nikdo netušil, že to půjde takhle dál, že vlastně jako to tetování se stane vlastně řemeslo uznávaný, že vlastně je to vlastně dneska už braný opravdu jako profese umělecká, že už to nikdo nevidí jako v těch kriminálech. Jako. To je jediná věc, kterou ty můžeš vlastnit a nikdo ti vlastně nemůže vzít. Jo, že i když proto to třeba hodně jako se dělalo v kriminále, že oni ti vzali jméno, vzali ti vlastně jakoby občanku, všechno a měl si jenom číslo, ale oni prostě se chtěli odlišit tím, tak vlastně měli to tetování. Jako, a jaký bylo nejbizarnější tetování, který si kdy tetoval? A nemusí to být jenom motiv, může to být i místo. Ty vadě, hele. A nebo obolí, to je jedno. Jako praxe je dlouhá, jako, takže fakt tam byly věci jako... Všechny místa asi už jsem tetoval, co existují. Jako, jako tam, úplně všechny? No, jasně. Tak u ženských je to takový, ta práce samozřejmě příjemnější, že jo? Ale měl jsem tady pána, který jako chtěl želvu na zadek, jako, a vždycky jsem jí tak jako nakreslil, no ale... Já chtěla by jako víc jako lezla z toho zadku, jako říkám, ale to jako nejde už, já nevím, jak to on jako udělal. Říkám, no, takže ve finále prostě jsme museli tam použít takovou tu špůlku, jako nějakou, no, jsem jí tam vrazil mezi půlky, jako a měl želvičku, která mu leze prostě. Ty krása. No já takhle, jak na to koukám, tak furt přemýšlím nad tím, jestli si teda nemám něco malého nechat udělat. Hele, to je to tajemno, jako já si myslím, že
seš tady, je ti tady dobře a prostě i když takhle se dozvíš o tom tetování nějaký věci, že to má smysl trošičku pro tebe hlavně, že to není, že bys někomu něco dokazoval, nebo kvůli někomu to dělal, vlastně děláš fakt jenom kvůli sobě, že jo. Tak to je jako, to je jasný. No, hotovo, hele. Musíme si dát selfie s pomerančem. Dáme selfie s pomerančem. To je jasný. Jak fotečku máme? Super. Mně se to líbí, já se fakt těším, až to bude na tom zapalovači. Já taky. Bude to podle mě super. Prkejte na to, lidi. Dáme na úzkej. Ještě mi řekni, kde tě prostě můžou vidět lidi nebo potkat, kromě toho, že si můžou přijít sem do Lucky Hazard se nechat potetovat. Potetovat, nechat třeba udělat obrázek, můžu být na podích s Pipes and Pins a v driveu, pořád drive děláme. Super. Hele, mega moc děkuju, hrozně se mi to líbí a určitě se někdy ještě uvidíme. Díky moc, ať se daří. Taky, čau. Ahoj. Mám ti něco říct? Jsem teda trochu nervózní, ale ale rozhodl jsem se, že si zkusím něco vytetovat sám, že to bude jako cool. První tetování, když si člověk natetuje sám, tak mi to přijde jako hustý a nebude to teda nic velkýho. Že jsem tak trošku posera a dám si to asi tady. Že na levačku, protože tam si to můžu vytetovat pěkně a nebude to vidět v botě. A jenom malinký trojúhelníček jako v rámci YouTube jako takovýho, že je to pro mě docela jako v životě asi zásadní věc. Neříkám, že nejzásadnější, ale docela jako fajn. A hlavně trojúhelník zvládnu vytetovat, když se rozbrečí. Stihnem, hele, jako když budeš. Hele, tam udělej. Čárku, krym. Tím štětečkem ti to bude rozhodně líp. To je ono do té slabiny, hustý. To je super. Jo, že tak, jo. No. Děkuju. Takže jak jsi to říkal? Jak jsi to říkal, takhle jo? Teď je ze mě tater, hoši. Teď je ze mě nomé tater. Ty krása. Takhle jo. Tak a zkus teď konkrétně takhle jít prostě jako... Jo, jasně. Ale dobrý, to je jako škrábe, tak no, jako maličko. Jako, hele, jo? A ty už to máš? Mimochodem už mám kéru tím pádem. Teď už jsem skérovaný, takže. Je to tam, no má moje první kéra. Tak jo. No tady mi to nejde. Z to klidně zvládnu otírat, jestli chceš. Brní to, veď, pěkně. Mně to přijde dobrý takhle. Výborně. Jako obrys, co? Výborně. A teď to vybarvím. A já ti na to vybarvení dám... širší. Takový jako širší, no. Lidi, musím říct, že jsem čekal, že to bude bolet míň. Fakt jsem čekal, že to bude bolet míň. A nechci tady teď dělat babu, že to bolí pak hodně, ale... Jako bolí to dost, musím říct. No to je taková jako, je to taková pipačka prostě. Já se bojím, jako by... nepřetáhnout. No tak, hele, tak si udělej ten střed, abys ho měl fakt jako pěkně černý. Já myslím, že dobrý. Já jsem spokojený. Mám dobrý pocit, děkuju. Díky moc, super. Je to hustý být skerovaný. Takže jsem prostě skerovaný borec. Tak jsme se trošku posunuli v čase, jak můžete asi vidět i tady na tom pomeranči, který je teď tvrdý jak blázen a myslím si, že kdybych s tím někoho trefil do hlavy, tak ho tím normálně zabiju. A jak můžete poznat, tak jsme taky změnili prostředí, protože už se nenacházíme v tetovacím salonu, ale nacházíme se u mě v kanclu a je to z toho důvodu, že mi dneska po několika týdnech konečně přišel mega zásadní balíček z Ameriky, který mám tady za sebou. A v tomhle balíčku je mega limitovaná edice mých zapalovačů, které si vyrobili přímo v Americe v Bradfordu. Je jich jenom 10 kusů. Žádný další už se nevyrobí, takže si myslím, že to je hodně ultimátní, hodně vzácná věc. A já se jdu na ně teď poprvé podívat, takže použijem tady svoji bushcraftiáckou kudlu. Oh, yes. Úplně poprvé, co ho uvidím, ty krása, a co ho uvidíte i vy. Oh, yes, tak pojď. Jo, tak ten je hustej, ty kráso. Wow, mega pěkný je to, jak je to tady zlatý uprostřed. A jak když se takhle natáčí, jak se to jako odleskává, jak to okolí je takový trošku víc matný. Nejlepší na tom je, že jich je vyrobených fakt jenom 10 kusů a že jsou vyrobený přímo v Bradfordu v Americe, což je vidět tady ze spodní strany toho zapalovače. A já jsem si řekl, že nebudu tady z toho takhle nadšený jenom já a že udělám radost i vám. A proto si o 3 tady ty speciální zapalovače z tady té ultralimitované série zasoutěžíme. A stačí proto udělat jediný. Stačí jenom dolů do komentářů pod tady to video napsat nějaký komentář, proč byste zrovna vy měli tady ten zapalovač vyhrát. Co byste s ním dělali, na co byste ho používali, případně komu byste ho třeba věnovali a proč byste ho teda měli vyhrát zrovna vy. A já potom 3 ty nejlepší komentáře vyberu a těm přímo tady ten zapalovač pošlu. Což znamená, že budete mít ultimátně super jedinečnou věc, kterou
nikdo jiný vlastně možná ani mít nebude, tyjo. Možná jenom já a vy, nikdo jiný. Tak jo, to už bude pro dnešní video všechno. Já vám mega moc děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám líbilo, tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád. Rozhodně nezapomeňte napsat dolů pod video nějaký komentář, abyste se zúčastnili soutěže o tady ty 3 exkluzivní limitovaný zapalovače. A 100% se můžete podívat i na nějaký další video ze série Zipomen. Tohle už je 3. video v pořadí. Předtím jsme ještě vydávali rybaření a takový video z lesa, takže na ty se 100% mrkněte, pokud jste je neviděli. Pokud byste chtěli nějaký tip na dárek ještě takhle narychlo, tak se určitě podívejte ještě dolů pod video nebo případně někam tady do karty. Mějte se fajn a vidíme se u nějakého příštího videa. Ahoj!